V Vlčovicích opět vyráběli hňupy. Je to místní výraz pro bramborové placky a právě toto mnohoznačné pojmenování užili členové spolku Vlčovjané a zorganizovali soutěž v pečení bramborových placek s originálním názvem o nejlepšího vlčovjanského hňupa. Původní termín třetího ročníku spláchla velká voda. O to větší zájem o placky byl v neděli 22. září. Počasí tentokrát bramborovému těstu přálo a do komunitního centra Vlčovjan dorazilo přes 250 hladových lidí. O titul nejlepšího hňupa letos bojovalo 6 týmů, ale ty neměly šanci všechny nakrmit. Snědlo se 500 placek. Většina účastníků zvolila pro soutěž klasický postup. Smažení tenké vrstvy těsta z jemně nastrouhaných syrových brambor, mouky, vajec, česneku, soli a majoránky, případně mléka a dalších tajných ingrediencí. Letos placky hodnotili sami návštěvníci a titul nejlepšího hňupa získala dvojice kuchařů, první vlčovjanský odboj Fučík a profesor Horák. A Vlčovjané chystají další akce pro veřejnost. 1. listopadu se uskuteční beseda s Lenkou Novotnou na téma kineziologie, poté plánují Vlčovjané dva zájezdy do divadla a v neděli 10. listopadu dorazí do komunitního centra komorní divadelní představení Danely Hanákové, Zamrzlé království a Nebdvířka do srdce.